Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tak si tady lovím v klidu klíče. Teďka mě to napsalo Diablo has invaded sanctuary. Celé se to začalo třást, bylo to nádherné. Každopádně... Diablo se objevil na takovém místě, kde jsem ho nikdy neviděl. A sice tady, kde má být Nithalák, tak se objevil. Takže zkusím ho teda sundat. No, ještě chvíličku by to chtělo. Tak, a je to. Super, ani to nebylo tak těžké. Tak ukaž. 16, 16, 10. Ten je můj. Ten je super. 15, 16, 10. Tak to je hodně dobré. To je opravdu hodně dobré. Tak jo. Snad se vám video líbilo. Pokud jo, klidně se můžete hodit like. Uvidíme se zase u dalšího, do té doby se mějte moc hezky a ahoj.